Používáte každý den tiskárnu a potřebujete, aby byl výsledek opravdu perfektní? Každý výrobce tiskárny vám samozřejmě řekne, že jistotou je jedině originální toner. Co si ale budeme povídat, originál jde ruku v ruce s cenou. Naštěstí je tu i jiná možnost, a to alternativní toner. Nejenže je levnější než originál, tedy ekonomičtější, ale také ekologičtější a zároveň si 100% zachovává originální kvalitu. Jaký je rozdíl mezi originálem a alternativou? Co se týče použití, tak rozdíl není žádný. Co se týká výsledné kvality tisku, tak rozdíl není také žádný, alespoň by neměl být v případě použití alternativní kazety od kvalitního výrobce. Poznám je od sebe pouhým okem? Pouhým okem je od sebe poznáte, protože na krabičce je buď logo originálního výrobce nebo logo alternativního výrobce. Totéž na kazetě. Proč bych měla zvolit alternativu? Při volbě alternativní kazety od osvědčeného výrobce dosáhnete stejné, lépe řečeno srovnatelné kvality tisku jako při tisku s takzvaně originální kazetou. Navíc docílíte úspory 30 až 50%. Může mi alternativní náplň poškodit tiskárnu? Ve výjimečných případech se tohle stát může. Může se to stát konec konců i u originální kazety. Pak jsou důležité garance, které vám výrobce té dané kazety nabízí. Co udělám s prázdnou kazetou? Vypsaná kazeta je nebezpečný odpad, takže v každém případě byste ji měla vrátit výrobci té kazety a ten už s ní naloží buď k další výrobě, čili k renovaci kazety, případně k recyklaci na úplně jiné výrobky. Shrnutí na závěr. Alternativní náplně nijak nepoškodí tiskárnu. Alternativní náplně jsou srovnatelně kvalitní jako originální, ne-li lepší kvůli zárukám. Prázdnou kazetu recyklujeme.